Vážení přátelé, vážení sledující a vážení příznivci dopravy. Je 1. září 2006 a já vás vítám na lokomotivě 362-121, při kterou si dnes odvezeme rychlík 702 z Břeclavi do Přerova. Zároveň vás vítám u vůbec asi prvního videa za celou 13letou historii tohoto kanálu YouTube, kde vystupuji já svou tváří, protože jsem doteď žádné podobné video nenatočil. Chtěl bych s vámi probrat pár témat, která na české scéně simulátorů a vlastně železniční dopravy a tak dál probírána nebyla. Chtěl bych mluvit o nějakých dalších věcech, takže uvidíme, jak to vůbec dopadne. Samozřejmě asi vidíte, že nemám žádné zkušenosti s natáčením takových videí, nebo nemám příliš velké zkušenosti s vystupováním před lidma, takže uvidíme. Sám jsem zvědav, jestli se vám to bude líbit nebo nebude, jaké na to budete mít vlastně ohlasy, reakce, a my si teď půjdeme odbavit důležité úkony související s odjezdem vlaku a pak si po cestě něco řekneme. Rychlík 702, jak vidíte, v grafikonu 2006. Jo. Jo, ono se čeká ještě na nás tu cestující. Aha, no. Jo, toto je jedna z takových zajímavých vlastností československé verze Open Rails, ale k tomu se ještě vrátíme. Takže ještě musíme počkat a budeme odjíždět se zpožděním. Rychlík 702 jezdil z Břeclavy do Prahy. Jo, bylo to ještě předtím, než vlastně vznikla taková ta éra slováckých expresů a podobně. Vlastně v té době jezdili rychlíky Luhačovice Praha, dokonce Luhačovice Bohumín, nebo Veselý Bohumín, nebo oboje, já si tak nejsem jistý, jo, musel bych se podívat. A potom byly vlaky, kdy Břeclav Přerov vlastně jelo brněnské Echo a Přerov Praha, pražská 162. Takže toto je náš případ a v Přerově na tu soupravu dojede 162. Jedem. Ještě myslím s 2 vozy nebo nějak tak. Současně s náma odjíždí i osobák asi do Žďáru nebo do Brna, to vypadá. Je tam jeden z takových těch chebských plecháčů, jo. Toto je jedna z věcí, která není úplně podle reality, ale prostě v simulátoru je nedostatek. Není tolik mašin, aby šlo obsadit, řekněme, téměř všechny plecháčové turnusy v republice, respektive všechny ty, které jdou obsadit, aniž bychom byli limitováni vlastně ve velikosti té mapy, že jo, protože tam není Cheb, není tam Plzeň, takže to je posun 363 009 na osobák do Přerova a tam druhý chebský plecháč se jde schovat z osobáku. No, já si myslím, že tady k těmto tématům se ještě vrátím. Vidíte, že mluvím velmi nekonzistentně, fakt se omlouvám, jo, ale tak ono, si říkám, že to třeba tady tímto člověk nějak naučí a potom už to bude lepší. Takže já jsem tak nějak mluvil o grafikonu 2006 a o tom vztahu, ještě možná bych tady zapl ten traťový monitor. Když už v Open Rails máme tady tu skvělou věc, tak jak se můžete dívat. No a už bych vám mluvil o specifikách staré Břeclavy, jo, protože rekonstrukce stanice Břeclav
byla, myslím, že nějak od roku 2007. Nevím, jestli ta lávka, co tam byla, tak právě nebyla snechena v roce 2007. Takže toto jsou všechno témata, ke kterým se můžeme dostat a ke kterým se snad dostaneme. Ještě. Tak, napiju se. Není v tom alkohol, jo? Není. Je to... Ani se neptejte co, ale není to špatné, je to takové... Včera jsem to viděl. Náhodou jsem na to narazil v Tesku. Prosím vás, nepijte takové věci, jo? Voda, obyčejná voda lepší. Taktéž tady veliká omluva, jo, že vidíte lidu prázdné před nádraží, jo, to... No, takže jak to téma pojmout, jo? Když jsme se chytli toho grafikonu 2006, tak by asi bylo vhodné se zmínit, možná pochlubit, ale tak jako zmínit, jo, o tom, že to, co vidíte, je výsledkem nějaké mojí práce, řekněme, takového jako koníčku, jo, protože já už na tom dělám několik let, dělám na tom tak jako pomalu, postupně, jo, a chytře jedná se o simulaci železničního provozu na českých železničních tratích a tratí Kuty Bratislava v roce 2006, jo. Samozřejmě to běží v OpenRailsu, Open Rails timetablem, jo, neboli jízdním řádem, modem jízdního řádu 24hodinového. Co mě k tomu motivovalo? No, motivovalo mě k tomu to, že vlastně nic podobného neexistuje v našich podmínkách. No, já si říkám, hele. To jste neviděli. Já moc kecám a ještě jedu po čtvrtce. V takovém stavu, v jakém vlastně dneska už ti neznáme, jo, a takže toto jste neviděli, jo, teď, tak. Stydím se, jo, tak. No takže jak to téma uchopit, no. Už jsem si tak od roku 2010, 2012, tak jako nějak vysnil, že by železniční simulátor měl vypadat tak, že ho otevřu, zadám si číslo vlaku, případně si vyberu mašinu, jo, buď z nějakého daného turnusu, nebo si vyberu prostě jakoukoliv mašinu a pojedu, jo. No jenomže realita byla někde poněkud jinde, jo. Já teď, pokud bych se bavil o, řekněme, těch hlavních a nejvíce zastoupených simulátorech, řekněme ve světě, tak abych to tak nějak seřadil, jo. No, a teď si nejsou jistý, jestli ty data se řeknu všechny úplně přesně, jo. Jo, prosím vás, ještě taková věc, jo. No a to je asi jedno. To je jedno. Tak napřed to započal nějaký Microsoft Train Simulator, jo. Simulator, jak to čte anglicky. MSTS, jo, prostě. Jo. Mám dojem, že se někde uvádělo, že se na tom začínalo pracovat v roce 99. Podle mě dřív, pak bylo nějaké, já teď nevím, jestli to datum vydání bylo 2001 nebo pak. No. A
sranda je, že tady vlastně po té mapě, po které teď jedeme, tak ta byla vytvářena pro ten simulátor z roku 2001. Jo? To ještě k tomu se potom vrátíme. Potom jako nějak v té době o něco později byl vyvíjen simulátor modelové železnice, který znáte pod jménem Train, jo? Na konci RNH, jo? A to vyvíjelo nějaké australské studio Auran, jo? Oni se potom přejmenovali na N3V Games a tak to vlastně existuje dodnes. Vím, že bylo TRS, jakože Train Railroad Simulator 2004. Potom si pamatuju, že byla snad verze 2006. Potom si velmi pamatuju verzi 2009. A potom si ještě trošku pamatuju verzi 2012. Jo? Potom vlastně bylo nějaké to tanečko, nějaké TRS 22 a podobně, které má nějaké specifika oproti těm starým verzím, už to de facto v hodně věcech funguje jinak. To už jsem nějak moc neštudoval, jo, protože ono, bohužel, mohl bych se podívat, jako, třeba jak na tom s časem, jo. Moravská Nová Ves 46, no, máme skoro 2 minuty, takže já teď poletím už těch 140. Mohl bych si tam dát automatiku, pak ji tam dáme. Jo, já jsem měl tady na tyto věci čas asi tak okolo roku 2010 až 2013, 14, potom už mě to tak zvolna opouštělo, protože já jsem vlastně strašně rád, že si můžu dneska jako na tom simulátoru přijet ten Břeclav Přerov, jako díky vám, respektive díky tomu, že jsem řekl, že jsem si našel nějaký důvod jako to zapnout, protože já jinak, když už si výjimečně párkrát do měsíce najdu nějakou hodinku na to, že bych měl ten čas, tak radši nějak dál tvořím tady ten projekt Grafikon 2006, případně jsem v minulosti dělal i jiné takovéto projekty, které jako teda jsem se o ně vlastně ani nikde nepodělil, jo. Jsem to měl tak nějak pro sebe na hraní a stejně jsem na tom potom ani moc nehrál. Ale bavilo mě to tvořit, jo, prostě vytvářet a takové, ono taky jsem vytvářel třeba grafikony pro fiktivní tratě a tam zase máte ještě práci tu, že musíte vlastně i vymyslet tu koncepci, jo, toho grafikonu. Což výhoda je, že si některé věci potom v té implementaci v tom simulátoru ulehčíte, protože ten grafikon vymyslíte tak jako trochu, aby byl jako simulátor friendly, jo, ale to je... No a na druhou stranu složitější je to v tom, že prostě na začátku musíte jako vůbec vymyslet, jo? Vy můžete vlastně dělat, co chcete, ale musí to dávat nějaký smysl a tak jako mělo by to, jednak by to mělo dávat smysl z hlediska kapacity tratí, to znamená, že si musíte změřit všechny jízdní doby, jo, nebo spočítat, no a tak taky, že jo, taky by to mělo dávat nějaký smysl, nějak to zapadat. Nějak by to mělo zapadat do toho, řekněme, děje té mapy, jo, jakože prostě tak na české trati budu chtít provozovat české vlaky a podobně, že jo. No, opravdu ani tak nesledoval nějak to zpoždění. Samozřejmě, jo. Jedna z věcí, předpokládám, že když hrajete tady tu moji simulaci, takže máte sešíťák v ruce, jo. Jako byť tady je nějaká pomůcka, jo, která je velmi šikovná, ukazuje vám nejbližší stanice, včetně kilometrické vzdálenosti. Myslím, že ke středu nástupiště nebo ke konci nástupiště, no, tak nevím. No, takže já mám vždycky, když pojedete, vytisknete si ten sešíťák. Máte tam i informace, které třeba tady nemáte, jo. My teda máme jako vlak na celou cestu až do Přerova maximální rychlost 140, takže
No, my jsme měli stát u peronu, ale ono tady ty jízdní doby jsou docela volné na tento vlak, takže já si myslím, že to stáhneme všechno v klidu. To stáhneme, jestli se nebudeme dlouho tam zdržovat, tak odjedeme včas. No, s půl minutou třeba, jo. Zase lidu prázdný Hodonín, jo. Toho si užijte, protože až ten grafikon bude v nějaké přijatelné podobě, tak to tu lidu prázdné rozhodně nebude. Ale to bude za hodně dlouho, protože třeba vlevo tak by byly jenom nákladní vlaky a nákladní vlaky budu dělat jako poslední. Co ti lidi stojí už tam, jo? Čekají asi na... Co bych tam mohlo jet? No v době Regin tam jezdilo samozřejmě na Miavu, že jo, ale... My ještě nejsme v době Regin, tak. No. Tak. Čas do odjezdu 10 sekund? To asi ne. Jo, oni tam lezou lidi a ono to nepočítá. Jinak budeme brát i rohatek, jo. Tak jak vlastně... No chtěl jsem říct tak jak dneska, ale dneska už vlastně ne, že? Jejda. Protože vy to video vidíte 1. září 2025, jo? A 1. září 2025, co jsem tak slyšel, tak by mělo být prvním dnem, kdy již Arriva štádleři budou jezdit na ETCS až do Hodonína. Jo, čímž pádem již některé vybrané Moravany nebudou zastavovat v Rohatci. Což bylo takové dočasné opatření, jo. Těma 5 vozama to jede slušně. No a tehdy, tak mám dojem, že taky některé vlaky zastavovaly rychlíky v Rohatci. Jo, že to vlastně bylo záležitostí tady tohoto vlaku ranního. Potom myslím, že ještě sedmistovka, co jezdila úplně ráno, tak ta zastavila myslím až v Nedakonicích. Jako celkově to tak na mě působí, že ten dnešní jízdní řád tak je taktovější, jo. Což dává smysl, jo. Tehdy to bylo tak, jako některé věci byly tak, jako působily hodně nahodile. Ale zase na druhou stranu zrovna tady tyto rychlíky, tak mě tam přišly, že jsou celkem pravidelné, jo. Ale taky uvidíte, vlastně v Hulíně máme 8 minut pobyt jenom tak, jo. Na první pohled to vypadá, že to je kvůli tomu, aby nám ujel chrbák, ale oni jsou tam v Hulíně potom nějaké přípoje od Kroměříže a myslím od Valmezu nebo něco takového, takže
Takže ono to tak nějak jako pachuje všechno, jo, ale dneska by vám přišly některé věci jako pravidelnější. Taktovější, no. A zase jsem trošku odskočil od tématu k úplně jinému tématu, jo. Rohatý zastávka. Rohatky máme minutu. No, takže kde jsem to skončil? Na ministerstvu. A teď stejně nevím zastavovat, ale hlavně, jestli už to bude 8 no určitě by měla být. Jo, já jsem totiž skončil u toho, že jsem vám říkal o tom, v jakém pořadí vznikaly ty simulátory. No. Víte, co bude vtipné? Udělat potom na toto video nějakou takovou tu časovou osku, nebo jak se tomu říká. Jo, ona už objíždí. Jo, kdy jako bude 000 úvod, jo, 001. Marek Hovorka se snaží vysvětlit, jak probíhá ty vole. Já jsem se fakt zakecel. Jak probíhal vývoj simulátoru, no, tak to jste asi taky neviděli, no. Jo, potom bude další věc. Dobré. Potom bude další věc, jo. No a tak stáhli jsme zpoždění aspoň. Potom bude další téma, že jo. Prázdné hodojnické nádraží, jo. Pak bude další téma, opět se to snaží vysvětlit, jo. Pak bude další téma, omluva za to, že jsme zastavili skoro špatně, jo, v rohatci, jo. A pak bude další, jako, zase teda už jako pravděpodobně slušná verze nějakého shrnutí té historie toho vývoje u těch hlavních značek, jo. Naštěstí v rohatci nikdo velice nenastupuje. Tak. Já jsem si, aha. No, takže teď už trochu vážně, jo. Takže v roce 2001 MXTR, potom šel vlastně Trainx a potom o nějaké 2 roky po Trainxu, tak šlo RVčko. Ale ono se to neví, jo, RVčko. Že RVčko je tak staré. Konkrétně to teda nebylo RVčko, byl to Rail Simulator, jo. Vyvíjela to snad společnost Electronic Arts, jo, ale to teď si nejsou jistý, jak to tam konkrétně bylo. A myslím, že byl představen někdy v roce 2007, jo. Myslím, že byl představen někdy v roce 2007. No a když se podíváte, jak vypadal, tak zjistíte, že nejen, že se to nebezpečně podobá RVčku, ale taky ty modely, které tam byly použity, tak potom uživatelé RVčka znají z něčeho, čemu se říkalo European Loco and Asset Pack, nebo nějak tak. Jo? A tam prostě je třeba ta DB 101, anglická 37 a podobně. Jo? Takže to se neví, že kořeny, dneska se to jmenuje Train Simulator Classic, má to vlastně anglický Dovetail
vlastně to vyvíjel, jo, nebo jak nějak, já nevím, jak tam proběhlo to předání, nebo jak se to k ním dostalo, nebo jestli, jo, já vůbec o těch herních společnostech jako nic nevím. Jenom se mi zdá, že to EA, nebo jak se to čte anglicky, takže vyvíjeli spíš jako jiné tituly, než aby se zajímali nějak o dráhu, jo. Každopádně jo, takže to byl ten Rail Simulator, potom to nějak přešlo, já nevím, jestli bylo TS 2012 byla asi první verze, jo. Potom 2013, potom 2014, já teda mám dojem, že jsem to nějak o to zajímal až v té verzi 2013, jo. No a pak to tak šlo, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a pak to šlo asi každý rok pořád až nějak do roku 24, kdy to nějak buď, ne, ukončili vývoj, to je špatné slovo, jo, ale už to nějak podle mě šlo spíš na vedlejší kolej, jo. Každopádně ano, to jádro té hry, toho Railworksu, tak je vlastně staré, řekněme, jako když to trochu nadnechu, téměř 20 let, jo. No a tak potom vlastně nebylo celkem dlouho nic, jo. Jako samozřejmě neřeším takové ty postranní hry, simulátory, jo, a podobně, kterých byla celá řada. Každopádně potom jako od toho roku 2010, 12, 14, 16, řekněme, že takovéto výsadní postavení, co se týče inovace a vývoje, tady jako těchto simulátorů, jo, ještě takto bavíme se o těch pro veřejnost, jo, které byly distribuovány jakože počítačové hry a podobně, jo. Tak vlastně to celou dobu drželo tady to TS-ko nebo RDčko, nebo říkejme tomu, jak chceme. Ačkoliv v té době třeba to už nebyl Auran, to už bylo Encryve Games, jo, tak dělali taky velké inovace, a když se dívám na ty screenshoty a podobně, tak to vypadá taky skvěle. A skoro se až divím, že si myslím, že tomu jednak v české komunitě, ale jednak obecně nebyla dána až taková pozornost. Až taková pozornost, jaká by měla. Jo? No a samozřejmě velkým paradoxem tady tohoto všeho je to, že na pořadí tohoto všeho tak vlastně pro MSTS, jo, abych neřekl, že pro Open Rails, což vlastně to je zase takové trošku mimo téma, jo, kdy mapy pro MSTS otevřete v Open Rails, mapy pro Open Rails, nevím, jestli byste otevřeli v MSTS, ale proč byste to dělali, jo. Každopádně, když teď v tomto kontextu řeknu mapa vyvíjena pro ORTS neboli pro Open Rails, tak prosím vás, berte to tak, že byla vyvíjena pro jeden z těch dvou simulátorů. Jo? No takže v té době vlastně na pozadí tohoto všeho bez nějaké větší pozornosti probíhal vývoj mapy pana Šemory z Bratislavy do Prahy, včetně, jak on říká, alternativních tras. Jo? No a ta celková délka té sítě je nějak přes 2000 km. A potom ještě probíhal vývoj projektu, který se jmenuje Trať 321 a tam zase dokážete dojet z Chebu až do, řekl bych do Košic, nevím jestli ne, aj dál, ale to asi ne, ale do Košic, jo, ale potom existuje zase jiná mapa pro OR, kterou dojedete Košice Humenné, jo, takže vy vlastně si můžete simulovat provoz skoro, řekněme, de facto na kompletní sítí hlavních tratí, řekněme, na území bývalého Československa. No.
ta trať Křichta 231, tak bych řekl nejvíc odpovídá stavu v roce 2014. No a to BPčko je takové specifické. Já jsem ho použil teda na rok 2006. Jo, vzhledem k tomu, že Stará Břeclav, Starý Přerov a podobně. Vlastně, že jo, v Praze ještě není nové spojení a tak. Břenecká kača už má postavené. Já, jak jsem říkal, že jsou volné jízdní doby, tak to jsem teda asi přestřelil, co? Já jak kechám a soustředím se na to, aby mě všechno tady fungovalo, tak absolutně nevnímám tu práci s tou mašinou. Už se ani nepodívali ven. Tak. Jo, takže to, abychom si to zasadili teda do té časové osy, jo, takže od toho roku 2014, jo, kdy vycházely postupně nové verze TSK, tak se jinak jako nic tak extra ani nedělo, jo. Samozřejmě vznikal tady ten svobodný projekt Open Rails, což vlastně je jediný simulátor ze všech, o kterých se dneska tady bavíme, který je dostupný zdarma, jo? Taky taková zajímavost. No. Nám někdo píše a nemáme čas. Potom až nějak v roce 18-19, nebo v roce 20 až, nevím, tak začalo TSVčko, jo, což je vlastně projekt toho Dovetailu, to znamená těch vývojářů, kteří mají pod svými křídly RVčko. S tím, že to postavili na Unrealu 4 a já teď nevím, jestli potom nešli na Unreal 5 ze 4. Šli, že jo. A já teď nechci říct blbost, jo. Já jsem fakt jako mnoho let, nebo minimálně třeba 2 roky, rok jsem TSVčko z té úrovně vývojářské neviděl, ale vlastně ani z žádné jiné úrovně, jo. No tam vlastně udělali takový ten otevřený svět, nebo jak se tomu říká, jo, že tam mohl chodit prostě kolem mašiny a tak, jako nejenom jak tady, že jsi omezený prostě na nějakou kameru a tak, ale že prostě chodíš kolem mašiny. A vím, že ta první verze tak se právě jmenovala 2020, jo, takže ono to tak nějak v roce 19 nebo 20 bylo. No načež se z toho stal takový ten typický komerční model, jo, pak vzniklo TSV2, TSV3 a teď bude TSV6, jo. Kde mají sehrát roli i nějaký čeští vývojáři u vývoje trati Liberecká Paka, kterou mají nějak v průběhu asi příštího roku spustit, jo, respektive prostě vypustit na trh. A mají tam být rakve a 750, což jako je super. Takže já jim přeju hodně štěstí. A určitě budu jeden z prvních, kteří se potom na ten výsledek přijdou podívat. Jestli kvůli tomu budu muset koupit TSV6, když mám 5, jo, to je absurdní, jako jo. Jo, 5, kterou jsem si koupil loni, protože jsem mě jako zajímalo, co tam je nového a tak, jo, takže jsem si to jako stáhl, koupil. No.
chvilku jsem si na tom hrál. Ježišmarja. Chvilku jsem si na tom hrál a hotovo, jo. Nedakonice, jo. Důležitý bod trati Přerov-Břeclav od roku 1985 až do roku 2022. Teda ten rok 85 jsem si vymyslel, protože si nejsou jistý, kdy přesně došlo jo, jasně. Kdy přesně došlo k elektrifikaci Nedakonic, jo. Tak. Takže už jede na stejnosměru. No a vlastně bylo to špikovou stanicí až do roku 2022, kdy v roce 2022, někdy v červnu, červenec nebo červen asi, mám dojem, že to byl červen, tak byla veliká akce, na kterou se dojeli podívat i inženýři ze Švýcarska, a to bylo přepínání úseků Nedakonice-Říkovice, zkráceně nedaří. Jo, tak se tomu opravdu říkalo. Na střídavinu. Čímž pádem jedna ze dvou stykových stanic v České republice zanikla a nově se přepíná v Říkovicích. Tak já doufám, že v Říkovicích nějak nezazmatkuju, protože jak kecám, tak prostě se člověk soustředí úplně na jiné věci. Ne, to je dané tím, že to je poprvé, jo, prostě kdybych vám tady, kdybych byl zvyklý jako takto mluvit, tak by mě to bylo asi jedno. Nějak bych to jako plynule všechno, jo. A ono taky někdo má ten dar toho projevu, jo. Já ho nemám, nebo jo, vyžaduje to pro mě nějakou práci, jako jo, abych něco byl schopen takto říkat. Máme celkem čas, už dobré, už je to dobré. Zase nevím, u čeho jsem skončil. U TSVčka, jo. Takže to bylo TSVčko, no a potom někdy v roce, no a teď mě ukamenujete, 23, 22. Vlastně začal řešit Chimrail, že jo. No a Chimrail, tak si myslím, že má, byť bych nikdy nečekal, že to řeknu zrovna já, tak asi ještě z toho všeho, co jsem vyjmenoval, největší potenciál. Jo? Potenciál být nejlepším simulátorem z hlediska funkčnosti a z hlediska toho, co v něm jde dělat. Jo? A když ten simulátor začínali vyvíjet a ukazovat a prezentovat, tak jsem si říkal něco ve smyslu, no to je dělané v Unity, proč bych něco takového dělal v Unity, když to můžeš dělat v Unreal, jo. Pak jsem tam kritizoval, že jsme vlastně vymysleli ten, jakože, jak se tomu říká, first person, nebo jak, jo, prostě ten pohyb té osoby vlastně po té mapě, jo. A on je tam takový omezený, jo, že prostě místo toho, abych tam bylo takové, jakože
to znázornění toho, že vylezu na mašinu a takové, tak tam kliknu a mám tam menu, jo, a prostě mě to portne, že jo. Stojím před dveřma a portne mě to na stanoviště a takové blbosti. To jsem ze začátku jako tak si říkal, no to je krok zpět, takový systémový oproti TSVčku. No jo, jenomže TSVčko. Teď si nejsou jistý, no vlastně nejsou jistý. TSVčko nemá síťovou hru, že jo. TSVčko nemá jako žádnou síťovou simulaci, jo. Zase říkáme hra, myslíme tím simulace, jo, ale to je asi jasné. Mohl toto nechat vyplay, ale tak mně přijde, že to jako... Že to je takové jako hezké na tom videu, jo. A zdraví, hoši. Imagine doručovat jídlo do porodnice, no, to se stane. Tak. Ježišmarja. Jo, ještě taková vsuvka, jo, jenom taková jako... Hned to bude. Jejda. No a to je hned, jo, to překliknete. To je strašná nevýhoda. Myslím na ten panteč, nebojte se. To je strašná nevýhoda takového toho klasického klávesového ovládání, jo. Ale jak jinak to chcete ovládat, jo. Ale že se ukliknete, jo, a hned jste v závěru prostě a podobně, jo. No, ono totiž se teď vracíme k tomu, co jsem od těch simulátorů vždycky nějak očekával, jo. Že si prostě otevřu ten software, vyberu si vlak a jedu, jo. Ovšem, veškeré směřování, ještě teda v té časové ose bych vám měl říct o simulátoru MSTS 2, který nikdy nevyšel. A sranda byla, že právě v době, kdy vyšel Rail Simulator, tak někde byl článek, kde se psalo něco ve smyslu, abyste si zkrátili čekání na MSTS 2, jo, tak si stáhněte Rail Simulator, jo. Jako, ale co jsem to chtěl říct? No a já jsem teď zapomněl. Nejde, jo. Já toho prostě čekám to. Dáme tam tu automatiku teda, jo. Já toho prostě čekám to, že si otevřu ten software, vyberu si tam vlak a s tím vlakem jedu. Jo. Ovšem, z toho, co jsme tady vyjmenovali vlastně nějakých 5 simulátorů, jo. MSTS, Rail Simulator, TRS a potom TSVčko a Simrail, jo. Tak tuto vlastnost, řekněme 24-hodinové simulace, mají pouze poslední 2 a tady tento freeware, nebo jakože volný nástupce MSTS, jo. No, jenomže ten volný nástupce MSTS existoval již v době, kdy ještě nikdo neměl ani ponětí o tom, že kdy bude existovat nějaké TSVčko, jo. No a TSVčko
jako super, graficky jako to taky není špatné, tam akorát vychytat nějaké ty bugy a podobně. Ale jinak jako dobré. A tam se nepočítá s tou síťovou hrou, jo. No a v Chimrailu, tak tam vlastně všechno celkově funguje, tam dokonce jsme i nad úrovní implementační OpenRailsu a TSVčka, protože zatím v obou těch simulátorech definujete, na kterou kolej, který vlak pojede v tom jízdním řádu, byť teda u toho OpenRails je to hodně volnější, jo. I když z praktického pohledu je to skoro jak to TSVčko. Tak v Chimrailu de facto, když ten jízdní řád tvoříte, tak definujete stanice a to, na kterou kolej ten vlak přijede, to už si ten simulátor řeší sám. Jo? Takže ten příjezd a odjezd je vázán jenom na tu stanici a ne na ty koleje. Jo? Teď jsem se pravděpodobně dostal k tématu, kterému nebudete moct rozumět, pokud vám jej nevysvětlím někdy jindy ještě podrobněji a neukážu na nějakých praktických příkladech. Každopádně jsem řekl, že já teď nevím, od kterého roku byl použitelný 24-hodinový jízdní řád v OpenRails, jo? Ale když bych řekl, i kdybych řekl, že to bylo třeba až v roce 2015, jo? Já teď fakt nevím, kdy to bylo, jo? Tak to bylo pořád o 5 let dřív, než v tom TSVčku, jo? A co tím chci říct? Já tím chci říct to, že si myslím, že ty funkce, které jsou dneska prezentovány jako horká novinka, už tady měly být hodně dlouho. Jo? No a to asi může být jeden z důvodů, proč jsem já celkem osobně velký příznivce, teda hrdovec, jo? Toho pokračovatele MSTS, byť se jedná vlastně o práci s mapami a potažmo řekněme objekty a věcmi, které byly určené vlastně pro úplně ten nejstarší simulátor ze všech zmíněných. No? Což může působit jako třeba někomu paradoxně, jo? Protože v RVčku a vlastně i v tom původním MSTS a podobně, tak byla filozofie nějakých scénářů, jo. No, to znamená, že jste si prostě naprogramovali jízdu vlaku tím způsobem, že teď budu říkat, jak to probíhalo v RVčku, ale třeba TRS tak je úplně to samé. Otevřete mapu, dáte tam vlak, zadáte nějaké instrukce, jakože kam má jet, kde má zastavovat a podobně. Dáte si tam nějaké zvláštní komandy a podobně, které se budou nějakým způsobem vztahovat k tomu. Zkusíme, jak to brzdí ta automatika. Aby vyvážili nepoměr mezi tím, že třeba tomu simulátoru nelze úplně přesně interpretovat ten váš požadavek, jo. Takže tam třeba v RVčku byly nějaké vlaječky nebo něco, jo, takže jste tam měl 2 místa zastavení a to vezmu už na ruku. Dvě místa zastavení a prostě mezi tím jste dávali nějaké vlaječky, aby jako ten simulátor pochopil teda jako kudy ano a kudy ne, jo.
Ale všechno bylo založené na tom, že jste udělali scénář, jo? Takže jste prostě třeba několik hodin tvořili. V MFPS se tomu říkalo aktivita, jo? Takže třeba to, abychom si tady chtěli tu 702 z Břeclavi do Přerova, tak řekněme, že by tomu předcházela nějaká práce, která by byla unikátní pouze tady pro tady tuto jednu jízdu. Jo? Já si myslím, že lidem, kteří nejsou v prostředí vlakových simulátorů, to musí přijít úplně absurdní. Jo? To možná ani nechápou, co teď jako říkám. No a ta moje myšlenka byla, no tak nalijeme tam jako celý jízdní řád, jo? A hotovo. A využívejme koncepty scénářů čistě pro účel simulace mimořádných událostí a řekněme nějakých jako speciální záležitostí. Jo? Aha. Je zajímavé, že třeba to TSVčko dopadlo tak, že tam se vlastně to přesně tak, jak jsem to teď řekl, tak se to přesně tak dělá. Jo? Čili normální scénáře jsou za účelem simulace, řekněme, nějakých zajímavých mimořádných událostí nebo nějakých takovýchto věcí. A ten 24-hodinový jízdní řád slouží pro jako simulaci běžného provozu. Jo? Tak mi řekněte, proč jsem říkal, že jsou tady volné jízdní doby, když to není pravda. Nebo jsem možná jezdil jak prase. No jejda, ty vole. No a já prostě v té době, když jsem si řekl, tak jako budu něco tvořit pro RVčko, kde je prakticky žádná šance, že někdy dojde k tomu, že by tam bylo takový ten 24-hodinový jízdní řád nebo síťový provoz nebo něco takového. Respektive nebo, já bych chtěl, aby bylo oboje, jo. Tak jsem si řekl, dobře, tak RVčko je celkem jako v tomto bez budoucnosti, jo. No, potom TSVčko, no, tak TSVčko, jak to přede mnou zhaslo, TSVčko jako super, no ano, že potom si člověk řekne dobře, no tak tam není ani kilometr české tratě a jak se teď ukazuje, tak asi se stane vývoj tratí do TSVčka, nebo respektive už se stalo, výhradně obchodním modelem, jo, ačkoliv ten editor je volně dostupný a
ty tratě se daly stavět, i když ten editor volně dostupný nebyl, protože kdo zná Unreal, tak se tam dostal, tak si prostě poradil, jo. Tak se do toho nikomu extra nechce a zase těm, kteří to chtějí dělat profesionálně, tak to vyhovuje. Proto říkám, přeju teda klukům hodně štěstí. Liberec, Stará Paka, si myslím, že potom mají nějaké další české štreky vzniknou. No ale dobře, no tak a to jsem si říkal v tom roce 20, jo, 21. No tak TSVčko, jo, super, no. Je tam 24-hodinový jízdní řád. Vlaky jsou vázané na staniční koleje, jo. Čímž pádem, v případě, že bych uvažoval o nějaké simulaci výpravčího dispečera, tak bych teda musel hodně věcí změnit v těch datech vlastně ve všem, jenomže ono se nepočítá asi ani s tou simulací dispečera výpravčího. Jo. A zase další požadavek, který jako, už tak jako nějak byl z mé strany, tak jsem si říkal dobře, tak když máme mít simulátor, tak ať to umí teda jednak 24-hodinový jízdní řád, ať to umí režim výpravčího dispečera, ať tam jdou simulovat třeba i nějaké další práce na dráze, jo? Ať je to prostě co nejvíc jako rozvětvené. No a to už tam zase nebylo, jo? A tak jsem si řekl, dobře, tak když řeknu, že chci vytvořit něco, co se bude používat dalších 20 let, respektive co má potenciál na to, aby takto jako žilo, řekněme, dalších 20 let. No tak TSBčko to prostě nebude. Jo. A jako říkám, byť spoustu skvělých funkcí to má. Jo. No a potom přišel Chimrail a ten Chimrail, byť to jde pomalými krůčky, tak si myslím, že ten Chimrail, takže zase tam vznikl další ten krůček, jo. A tentokrát to byl krůček v podobě síťového provozu jízdního řádu 24-hodinového. Máme výstrahu. Jmenuje-li ten osobák, ne? 4201 nebo co to? No jasné. Jejda. No, on stojí z náhradníky na zastávce určitě. Jo, tam už vlastně máme síťový provoz jízdního řádu, pak tam máme i tu práci výpravčího, ale zároveň samozřejmě, že jo, kdekoliv máme práci výpravčího, tak potřebujeme mít i nějaké počítačové řízení. Nejsou tam jízdy vlaků vázané na konkrétní staniční koleje, takže výpravčí rozhodne, na kterou kolej pojede a podobně. Jo. Zase, asi nemusím zmiňovat, že abyste mohli něco takového provozovat, buď na to musíte mít tratě, nebo musíte mít ten systém vymakaný natolik, aby se dokázal potýkat i s určitými specifikacemi kapacitními nějakých stanic. Jo. Vím, že teď to bylo velmi nesrozumitelné, ale myslím třeba to, že když mám, na čem to říct, no tak řekněme, že mám ve stanici přechod přes první staniční kolej na druhou staniční kolej. Jo.
A řekněme, že na té druhé staniční koleji stojí vlak s nástupem a výstupem cestujících. A zatímco na té druhé staniční koleji stojí ten vlak, tak jo, toto je teprve poslední návěstí, vlastně zase jsem se zapomněl. Ne? A řekněme, že zatímco na té druhé staniční koleji stojí vlak s nástupem a výstupem cestujících, tak přes ten přechod na té první staniční koleji projíždí druhý vlak. Jo? A teď z hlediska provozních dispozic, kdyby tam nebyl ten nástup a výstup cestujících, tak se nic neděje, že jo? To je úplně v pohodě. No ale jelikož tam je, tak žádný správný výpravčí by tam na tu první kolej nikdy vlak nepustil. Respektive pokud by teda jako fakt jako musel, tak by bylo potřeba nějak zajistit bezpečnost cestujících, protože tam jednoduše řečeno přechází lidi přes přechod a nemůže tam projíždět vlak. Jo. No a toto je třeba záležitost, kterou na rovinu třeba OpenRails řešit neumí. TSVčko ji taky řešit neumí a ChybRail ji podle mě dokonce taky řešit neumí, ale tam si tak nejsou jistý, jestli tam náhodou třeba z hlediska toho AI výpravčího není nějaké opatření, ale nevím. Jo. Spíš bych teda čekal, že není. Jo. Ono, že jo, ono taky v provozu vám třeba taková situace mockrát nenastane, takže to neuvidíte, ale jo, to je třeba jedna z věcí, když děláte ten grafikon, tak na kterou musíte myslet. Jo? Aby vám nejezdili vlaky někudy, kudy chodí lidi třeba. Jo? No, takže to takto jako mi přišel zatím teda ten ChybRail, jo, že kdyby tam bylo možné tvořit jízdní řády, které bych potom mohl provozovat na vlastním serveru, jo, a na nějaké vlastní trati, kdy ale editor trati, tak se o tom nějak v minulosti mluvilo, že bych snad měl být spuštěn, jo. Takže třeba někdy se dočkáme toho, že si takto pojedeme v ChybRailu po českém koridoru a budeme potkávat nějaké kolegy, spoluhráče na trati a tak. No, vím, že jsem vám toho řekl hodně o simulátorech. Něco z toho bylo i podstatné a spoustu podstatných věcí jsem určitě neřekl. Tak ještě asi krátce k tomu projektu Grafikon 2006, jo. Jak vidíte, měl bych vám nějak ve zkratce říct, jak probíhá vývoj 24-hodinových jízdních řádů v OpenRailsu, abyste, no tady jasně, tady už přípoje a všechno, ale to jsou podle mě přípoje, které nečekají na nás, ale které nám dají cestující a ujedou nám, ale nevím. Nazdar. 4204, myslím. Stůj, ne, vole.
Mám vám to vysvětlovat, nebo je to na samostatné video? To je podle mě určitě na samostatné video. Jo. Ale chtěl bych na tom ukázat, že vlastně i ta tvorba toho jízdního řádu pro ten Open Rails tak má svoje specifika, které řekněme, že nejsou úplně nejlepší. Jo. Konkrétně mám na mysli třeba to, že každý vlak má přidělenou pevně danou trasu v rámci kolejí. Jo. A teď, pokud to pochopíte tak, že to je stejně jak v té RVčku, kdy vlak má přidělenou konkrétní staniční kolej, tak jako jo i ne, jo, protože i když, no, to je vlastně těžko říct, jo. Chtěl bych vlastně tím prezentovat takovou myšlenku, že je vlastně strašné, že jsem si řekl, že na vývoj toho 24-hodinového grafikonu v roce 2025 je nejlepší používat software, který pracuje s daty, které byly určeny pro simulátor vyvíjený někdy v roce 99. Jo. Ale ono to tak skutečně je. Že i přesto všechno, ono je to teda částečně dané i tím, že prostě když máte simulátor, pro který je postaveno řekněme 4000 km sítě železniční v České republice a na Slovensku, tak vám to jenom tak neřestárne, jo? Protože to je obrovské množství práce a jo, třeba ten pan Šemura na tom dělá opravdu 21 let nebo jak dlouho. A jakmile něco takového vznikne, tak už to samo o sobě dává tomu simulátoru svůj význam zvláštní. Jo? Když bych chtěl simulovat, já nevím, nákladní vlak Bratislava-Kutná Hora, tak mám jenom jednu možnost. Jo? Když budu chtít simulovat Praha-Ostrava, mám jenom jednu možnost. Jo? Když budu chtít simulovat Česká Křebová-Olomouc, ano, mám tady tuto jednu možnost a potom mám RVčko, jo? Kde vytvořím scénář. Jo? Takže místo toho, abych si udělal za nějaký objem práce všechny vlaky, které tam jezdí a mohl si vybrat kteroukoliv soupravu a podobně, a tak udělám něco, co mám na jedno použití. Jo? A ano, jako řekněme, že to graficky vypadá o něco líp. Jo? Takže ono je to těžko. Určitě by mě zajímalo, co si o tomto tématu myslíte vy. Já jsem si původně říkal, že teda moje první video, že tady řeknu všechno podstatné během 15 minut a potom nebudu vědět, co tady říkat. Tak ježišmarja, já vždycky zapomenu na ten kompresor. Tak jsem se dostal k tomu, že spíš jako přemýšlím, co všechno jsem neřekl, jo? A na co všechno jsem zapomněl. Určitě mě zajímá váš názor, jo? Jakýkoliv. Ať jste z pohledu toho hráče, nebo z pohledu vývojáře, jo? Nebo třeba Ježíš, to bolelo, no. Ano, to jsou prostě ty překlepy, jo. Protože kdybych to měl v ruce, tak tou rukou, ve chvíli, kdy na to šáhnu, tak prostě uchytím, že nemám na vrchu oba panteře, že jo, ale jenom jeden.
tady prostě kliknu nebo najedu myší a jejich je vůle boží, no, tak. Ale je potřeba se nebrat vážně, jo, protože ono pořád to je simulátor, pořád je to jakým způsobem hra, pořád je to sranda, jo. Když se podíváte tady za mě, jo, plakát V43, jo, lokomotiva budoucnosti. A prosím vás, jako každý, kdo si všimne toho polopantografu, tak ví, že to je absolutní historický nesmysl, jo. A já vidím obrovskou pozitivní roli všech simulátorů, i TSBčka, i RBčka nakonec, jo, prostě. Ono je taky potřeba říct, že spousta práce a těch českých modelů a českých tratí jsou skvělé, jo, já narážím čistě na limity toho softwaru, jo, ne té skvělé práce, kterou spoustu vývojářů odvedlo na mapách, tratích, addonech a podobně, a kterých je mi občas jako i trochu líto, když se zamyslím nad tou budoucností jako těch simulátorů. Na druhou stranu, jako jako nejvíc by mě mělo být líto sám sebe, že používám něco, co vlastně říkám, jo, že tvořím něco, co v podstatě jede na komponentách a nějakém technickém základu 25 let starém, jo. Takže ono je to těžko, ale určitě je skvělá úloha těchto věcí v tom, že spousta mladých kluků, kteří třeba od ráze toho ještě tolik neví nebo nevěděli, tak se naučili prostě, jo, tady mít nějaký odhad, jo, umět trošku brzdit, jo, umět vědět prostě, co je hlavní vypínač a úplně prostě nesmyslně základní věci, jo. Takže to si myslím, že spousta lidí, kteří třeba v minulosti tady jezdili po simulátoru a tak, dneska jsou to úžasní strojvedoucí a kteří samozřejmě na té mašině zjistili, že spousta věcí se dělá v reálu úplně jinak než v tom simulátoru a to tak bude asi vždycky. Ale naopak některé věci tak třeba nebýt tady tohoto, tak by nevěděli, respektive by se dozvěděli až v kurzu, že jo. Tak to, jo, třeba návěstí a tak. Vnímat ty návěstí, všímat si, co mám na návěstidle a podobně, jo. To, takové základní návyky a tak, jo, tak něco z toho bych si troufl říct, že se dá pochytit prostě i právě tady ze simulátoru. Jo. Na druhou stranu bych končil pozitivně, pokud chcete nějaký vlakový simulátor vyvíjet, nebo jste třeba nějaké herní studio, které o něčem takovém uvažuje a podobně, tak vidíte, že máte úžasný potenciál. Jo? Můžete udělat simulátor, který bude zahrnovat všechno to, co jsem říkal. Něco jako SimRail, ale ještě lepší. A vidíte, že máte, když se vám to fakt povede, tak budete mít prakticky neomezené pole působnosti. Na druhou stranu ano, je to výzva a ano, je tam problémy z hlediska financí, podle mě, jo? Protože prostě, když vyvíjíte GTAčko, tak tam budete mít jiný počet, jinou velikost, řekněme, toho cílového publika, než v případě prostě vlakového simulátoru. Jo? Bohužel tak to je. Na rovinu se vám přiznám, že bych se dávno nejradši do něčeho takového pustil, kdybych měl čas, který nikdy mít nebudu. A kdybych ten čas měl, tak bych aspoň třeba něco napsal pro ten opener, jo, ale já fakt jako... Fakt je to bídné.
No, chtěl jsem tady na závěr udělat nějakou propagaci, nějakou reklamu. Tak. A já jsem vám hlavně chtěl vykládat aj něco o Štretře. Já jsem vám hlavně chtěl vykládat něco o Štretře. Ani jsem se vlastně nezmínil o konci levostranného provozu, který byl vlastně ještě o 6 let později. Oproti tomu grafiku na 2006. Takže jsem se vlastně ani nezmínil o tom, co jste si pravděpodobně všimli hned, že jedeme vlevo a ne vpravo, jo? Tak tehdy se na 330 ještě jezdilo vlevo a ani nic nenasvědčovalo tomu, že by se to mělo změnit kdykoliv, jo? Jinak teda ta trať 330 kromě Břeclavi a Přerova vlastně vypadá dneska de facto stejně. Mají se dělat nové Otrokovice, nebo respektive to bylo někde v nějaké té dokumentaci, že se bude za hodně dlouho elektrifikovat Zlínka, až se bude konečně dělat rekonstrukce Zlínky. Nebezpečné to poskakování, jo. Tak tam budeme zas pozdě, no, tak nevadí. A podle mě někde ten osobák zajíždí a už to bylo normálně, na stanovišti ta výstrha hřívek na návěstidle. To je takové specifikum simulátorů obecně, no, a jakože třeba v OpenRails jako můžu mít kód i na mechanické návěstidlo a podobně, jo. Samozřejmě někdo trochu rozumí vývoji, tak se nediví, jo, jako to je prostě jako normální vlastnost, jo, prostě to je jedna z věcí, které se vám v reálu nikdy nestanou, ale v simulaci jako takové se vám standardně stanou, pokud to neošetříte, jo. Pokud neuděláte nějakou výjimku ve smyslu, aha, tak tam máme už mechikruží, tak to bude dobré, takže to bude 40. To bude asi 40 a výstrha nebo něco takového. Chtěl jsem tady udělat reklamu, prosím vás, takže tady, jak vidíte toho asynchrona, tak jsem vám chtěl dlouho vykládat o tom, jak jsem mě tak jako nějak baví a tak, kreslit lokomotivy a že už po těch letech, co jsem toho spoustu nakreslil, tak jsem se rozhodl něco pustit ven, takže otvírám takový menší e-shop s tričkama, zatím je to takový test veliký, jo. Takže tu doménu, kterou teď tady, webovou adresu, kterou tady teď vidíte před sebou, tak pravděpodobně pokud jste si to video pustili hned 1. září, tak když na ní dojdete, tak zjistíte, že je registrována, ale nic tam není, jo. Ale pokud tam dojdete někdy v půlce září nebo ke konci září, tak už tam možná něco bude. A já, který nejsou velký fanoušek nějakých akcí a slev a něčeho takového, tak až ten web pojede, takže to musíte, ti, kteří mají zájem, třeba každý den sledovat, jestli už ten web tam je nebo není. A pokud tam zadáte ten kód, který teď vidíte před sebou, a budete jeden ze 3 nejrychlejších, kteří ho uplatní. Asi myslím si, že ti lidi budou asi 3, kteří to
budou schopni uplatnit, uvidím. Tak věřte, že na tom neproděláte. Jo? Budete tam mít nějakou chlevu, nějaké poděkování za to, že sledujete YouTube kanál Railway Retro, který se teda dřív jmenoval jinak. Já jsem ten název nějak udělal, aby byl takový univerzální. No a chtěl jsem vám jako toho říct spoustu tady o tomto, o historii tohoto YouTube kanálu, o dráze, o trati 330, o historii třeba lokomotiv reklamně poštovní spořitelny, jako ta naše, ta 121. Jo, prosím vás, 009, jo, to je taková univerzální mašina pro testovací účely, když někam potřebuji dát mašinu a žádnou nemám po ruce, jo, takže prosím vás ignorujte, že jsme ji potkali několikrát a tak. A to je nějaký osoba, kdo si do nezamyslit, nebo něco takového. Mrzí mě, že jsem to vyprávění tak jako možná až moc věnoval těm simulátorům. Jo, počkej. Já musím zastavit nejpozději tady, jestli nám budou to jsem natlačil nějak moc, no. Jestli nám budou dávat další 2 voze. Ale to už není naše starost. To už udělají Pražáci. Takže já se s váma v tuto chvíli loučím. Dejte mi prosím vědět, co si myslíte o tomto videu. Co vás bavilo, co vás nebavilo. Já se teda hrozně omlouvám, že se z toho stal hodinový, víc než hodinový monolog o simulátorech vlastně pojato čistě z té vývojářské stránky. Jo. Až teď mě došlo, že vlastně bude poměrně úzká skupina lidí, kterou toto téma bude zajímat. Ale tak zase je to příležitost pro vás, abyste se třeba vyjádřili, pokud vás to jinak bavilo, tak o čem mluvit příště. Já vám rád cokoliv řeknu, na cokoliv odpovím. Jsme zastavili samozřejmě špatně, no ale tak tam měl stát posunovač. Neměli jsme kecat. No to je jedno. Takže tak. Ať se vám daří. My teď budeme asi, až nám postaví, posunovat na kolej 10A, kde máme nějakou 2hodinovou přestávku, takže svačina, přestávka, záchod, znáte to. Mějte se a třeba zase někdy. Zdar, čau.